Vítejte u D-Standing. Minule jsme si zamotorkovali, tak teďka opět přijde na řadu naše milované autíčko. Ale všechno berem. Já vím, že ta hra mi radí, že dokončení pěšky bylo náročný. Mám asi 3 motorky a 2 auta, kurva. Já vím, že by to bylo těžký, ale mám to kam naložit. Kuch, ty vole, já to auto miluju. Kurva, já to auto miluju. Já to auto tak miluju. Tak, ještě bychom mohli naložit nějaký další šmejdy. Tak, ty počkejte, vyvedu se s těma sračkama vůbec. No, se s těma sračkama, ježiš. Ona se s těma sračkama nevejdu. Hele, je na nákladňáku, tak počkejte. Keramika, ztracený náklad, ztracený náklad. A pryskyřice a pryskyřice. Tohle bych mohl naložit na fáru, že? Nemohl, protože je to plný. Tak počkejte, co třeba naložit tyhle ty věci. Výborně. Co tohle naložit na autíčko? Ne, jsme plní. A tohle co, M-ko, nějaký S-ko bych ještě mohl naložit na nákladák, ne? Ne, jsme completely plní. No, myslím, že to už víc neuvezem. Žádný další stací náklad nevezem. Každopádně čekejte, tady si odložím PC-káčka opravdu na kontejnery, protože je nepotřebuju, že? Takže počkejte, nákladák, všechno nákladák, neci. Chceme se na zádech slitiny odložit, ne, tohle. Tak. A tím je to jasný, myslím, že bychom už se mohli uvést. Tak, berem. Posol napíše, vím, že jsi obrovský fanda série Metal Gear Solid a teďka hraju Phantom Pain a je to luxus, nějaký díl je podle tebe ten nejlepší. Trojka je výborný díl. Kdyby trojka, nebo kdyby někdo přidělal trojku, aby to bylo open world, který jede na Fox Engine, stejně jako Phantom Pain, tak je to další game of the year, ačkoliv by to byl remaster. Trojka je výborná právě kvůli tomu, že tam je výborný survival prvek. Problém je v tom, že je to stará hra ještě na PlayStation 2, takže je to koridorovka, což je škoda, no. Na druhou stranu ve čtyřce, v Metal Gear Solid 4, je Praha. Tam prostě máte jednu celou kapitolu, která se odehrává v Praze, což je super. Takže to taky je taková srdíčková věc. U mě Phantom Pain. Já myslím, že jsme úplně napchaní, že toho víc... No my nejen, že jsme napchaní, ale my toho kurva fakt víc neodvezem. No jo. Tak něco musíme nechat tady, člověče. Co to bude? Co to bude? Provést doruční, ztracený náklad. Stařešina, inženýr. Těžké. Chceme do jezerního uzlového... Počkejte, máme nějakou misi do jezerního uzlového města? Já myslím, že máme, co? No nic, ale tak. Ztracený náklad, co byl tady. No, máme to tam, ježišmarja. Tak počkejte, kdo je nejblíž? Stařešina, no. Počkejte, já si tady necháme tady tohleto. A doručíme to příležitosti někdy jindy, protože je to blízko. Když počkejte, třeba se tam vejdu s tím, co... Po mně chtěli. Stařešina. Třeba inženýr je docela daleko, tak čekejte, třeba se vejdu s tím a tím do auta. Škoda, že tady. Víte co, to je docela matoucí ta kapacita toho, co má člověk na zádech a co si ještě vejde do fára. No, výborně, vejdu se tam s tím, takže v pohodě. To pro inžu vyřešíme jindy. Mimochodem, to je hrozný, jak tu má malou baterku, tak ta věc, nevadí, jeden, tu vole, ještě se převrať v té zatáčce. Tak, nabijeme si fáru, čeká nás dlouhá cesta, první asi za stařešinou, že jo. Což je sice do kopce, ale... Čekejte, tu má to myslím, pojedeme úplně v pohodě, že jo. Jo, jasně, že jo, dla autíčko, kurva, dám mě úplně. No, možná ne... Tyhle, tady by to taky chtěl. A tady vlastně vede dálnice, že jo, tady most, tady potom povede dálnice, tady most stavět nemůžu, no jasně. Počkejte, tady si musela tím stařečnou nějakou voklíkou, já už nevím kudma. Je, počkej, ježíš, hele, tamhle je, no, tamhle je, ten kokot, mezek. Jo, sice mohl rozválcovat, ale nejsem teďka ozbrojený, tak nechci riskovat konflikt. Zkusím nějak vyjet tudma, kluci, prd, no tak. Zkusím vyjet tudma, ale mám pocit, že jsem tudma už jednou jel, ono to nějak šlo, jo, počkejte, tudma možná? Ne. Když já teďka si nejsem úplně jistý, jestli to s tím nákladákem
Teď jsem nákladňákem asi nevyjedu, já fakt budu muset obklikou do prdele, už to vidím. No jo, nevadí. Nevadí, my to nějak zmáknem. Počkejte, možná tu doma doby. Trošku. Jo, ale možná tu, ne, to nevidím ještě, to nevidím šťastně, ne, tu doma asi. Počkejte, stát kupředu. A už vím, kudma. Už to vidím. Shit. Se pojedu vodou a to auto, no, vodu snáší celkem špatně. No, ale možná... Větší já, kurva, fakt nevím teďka. Tak jsem to posral. Nevadí. Dobrý den, pane. Ježíš, já ho zabil. Kruci. Ne, dobrý, jenom omráčenej. Dobrý. Ježíšmarja. Klid, chill není mrtvej. Má nad sebou hvězdičku, takže jenom omráčenej. Ale by mi ta hra si oznámila. Dobrý, ještě ten most tady, kruci, prdel je. Že ho tady nějaký šikula. Já. Postavil, počkej, protože já se radši ještě jednou zkontroluji. Počkejte, kukuč. Kde je ten borec? Já si neválel. Počkejte, já se radši ještě podívám. Kam jsem ho to... Jo, tamhle je, už ho vidím. Řekněte mi, že není mrtvej. Měl nad sebou vězdičku, že je v pohodě, ty vole. Počkejte, já se tam ještě podívám sám, solo. Pardon, či tu se dívám, ale to mě fakt vyděsilo, protože já tady nechci, já jsem na něj nadal celkem pomalu, ježišmarja. Co když je fakt mrtvej, kurva, co s ním potom? Počkejte, je ten signál, tomu se vlastně můžu vyhnout. Ups, brzdit. Já vím, pane autíčko, že tam mám náklad, klid. On jako letěl docela dost daleko, to byl skoro smrťák, já se hlavně bál, aby nespadl do té vody, protože by se utopil. A Kojima jako má ty hry dost detailní. Ne, dobrý, tohle je značka pro omráčení, že jo? Takže je živej. Jo, hejbe se. A oddechuje. Tady nevím, jak to kurva přežil tohle ten pád, ale dobrý, pff. Jako to by byl průser, protože jestli jsem to dobře pochopil, když někoho zabijou, tak potom musím vyřešit jeho mrtvolu a odtáhnout to do nějaký spalovny nebo něco takového, protože z mrtvolu tady potom buď vznikají ty lítající hovna, anebo přímo krátery, jo, a to fakt nechceš. To fakt nechceš mít kráter tady, mimochodem tohle je fakt dobře postavený most. Sice je jako tak hodně kostrbatě v tom terénu, ale jak vidno, tak ho lidi používají. A ježišmarja. Tyhle, kvůli té píčovně jsem sebou teďka jebl. Jak moc, prosím, jak moc, ukažte to. To je 7%, 7% poškození kvůli tomu, že ta sračka vyjela ven, ačkoliv... Ježišmarja, já jsem jen šel kolem. To je jako výborný, když prostě člověk jede kolem a něco mrdne do ksichta, to je fakt krásný. Tak, dobrý. Cadaver píše, že prej není možný zabít nepřítele v Death Strandingu, že v tom ve free roamu ho můžeš jen omráčit v každém případě. Člověče, já nevím. To já fakt nevím, protože já Death Stranding nemám prostudovaný za stolik, protože jsem se chtěl nechat prostě překvapit, jaký bude příběh, takže opravdu nevím. Jako z logiky věci... Počkejte, já se tady nabiju, když už je tady ten generátor, to je příjemné. Děkuji, pane. Like. To nebyl like, ale to je fuk. Hele, jako já mám pocit, že tady totiž jsou lethal zbraně, jako zbraně, ze kterýma jde zabíjet. A nejsem si vůbec jistý, jestli je to přesně tak, jak to říkáš, Cadavere, protože já nevím. Zatím jsem se totiž nikoho nepokusil zabít, vždycky, když jsem do někoho napálil, nebo jsem ho něčím jebnul, tak jsem ho vždycky jen omráčil. Jo.
Já fakt nevím, co Davere, jako no totiž tady máš hlavně non... Ježišmar, opatrně, hlavně non-lethal zbraně tady máš, o to jde. Jo. Že to, teďka jediná zbraně, kterou mám, jsou ty boa. Ty prostě ty švihadla, který mám, je můžu svázat a potom, když leží na zemi, tak je omráčit, jo? Ježišmarja, se tady zasek. Dobrý, Ježišmarja, puf. Opatrně toho ještě nedorazit. Nejde opravovat, bych si musel jíst nějaký ukrást, nebo jít nějaký ukrást, ale ono je problém v tom, že... že ty auta, co mají ti meskové tam u té stanice, takže bohužel nejdou potom přetransportovat, obávám se, když by to možná nějak šlo, ale myslím, musel bych postavit nějaký mosty. Hele, sorry, je to trošičku líznutý, ale bohužel mě extrémně překvapila ta sračka, které jsem to napálil. No. Morský píše, ahoj, to je moc povedená videa na cynické svině, koukám na každý díl a směju se jak blázen, jsem si toho skoro nevšiml, jak tam nemám to s tím zavináčem. Každopádně děkuji, Morský, děkuji, to mě velmi lichotí a zvedá mi to ego. Tohle? Jedlé rostliny s vysokým obsahem bílkovin. No, tady má stařík zácpu, no to jsou věci. Thanks for dropping by again. It's always good to see you. Let's see how's the package. Držuješ. Dobrý, poprosil bych to esko, no krása. Jedem, nezájem, ta. Aspoň to jde přeskakovat ty dialogy, ale jsem navíc. Jo, děkuji za dárek, ty vole, děkuji. Tak. Tady nemám, co bych doručil, ne? Nebo mám? Jezerní uzlový město. Asi nemám. Tak jedem. Until next time. Pápa, pane Stařešino. Dík za tu pryskyřici, která je mi ale úplně na píču. tam si jednu tu naskladil. Nakonec jakou té pryskyřice tady mám, to je... pryskyřice vysoká hustota. Ještě nevím, k čemu je. No, to k něčemu bude. Tak, ještě si mrknu, jaký ten... A, tady máme nějaké objednávky. Prvé zdručení. Standardní objednávky. Ježíš, toho je. Pistová inženýr. Řemeslník. No všude... Čekat, zprávy o přílivu smrti, to mě zajímá. Už měl opatrně ty objednávky přijímat hezky po jedné, aby se mi to vyšlo na auto. Jo, výborně, to se mi na fárové jde. Čekejte, kolik toho mám na zádech? Myslím, že víc toho nepoberu na záda, takže co se mi nevejde na auto, tak to nepoberu. Vyrážím. Mia 23 se ptá, jestli už mám nakoupený dárky k Vánocům, tyjo, já nevím, já... Sbírka fotografií. Ježíš, okulky, ty musím doručit. Člověče, já, Mio, já dárky zatím nějak nedrším, ale obecně Vánoce... Už mě Vánoce trošičku nudí, tak ani nevím, co vymyslím, třeba vymyslím nějakou totální blbost a bude vyřešeno. Čo, to na to auto fakt vyjde snad všechno. Kurva, jaká žeru to auto. Sorry, že to teďka, dámy a pánové, dávám po jednom, ale já... Mám pocit, že se mi to už víc na to auto nevejde. 63 kila. Archivní víno. Křehké starožitné hodiny. A kam to je? Řemeslník a inženýr. No, myslím, že 6 kilo bych se mi tam ještě na to auto vejít mohlo. To taky mohl dávat po více věcech, že jo? Tak ukažte 3 kila. Uvidíme, 6 kilo, uvidíme. No tak, končíme. Nic novýho nerozjíždíme. Nic novýho nerozjíždíme, máme plně naloženo, ale vidím, že tady ještě spousta věcí, které potom budu očividně řešit. Ale to můžu až ex post, ale bych se ještě trošku posunul v příběhu v příštím videu. Tak, teďka... Jo, vezu, pane hro, děkuju za to.
Další věci ovšem nenakládáme, protože jsme plní. A jestli se nepletu, naše jediná cesta dolů je tamhle kolem té věže, že... Ale pán Adapry si tady pořídil předplatné. Tak tě u nás vítám, děkuji mnohokrát, děkuji. Martin se ptá, jestli bude někdy drunk stream. No na Silvestra by mohl být, jak jsem říkal, já jebu Silvestra, takže bych mohl udělat drunk stream na Silvestra. No a potom ještě na narozeniny, ono je blbý, že moje narozky a Silvestr jsou... Ježišmarja. Já to zase asi přejedu, tohleto. Vlastně to převálcuju, ale je to prostě blbě položený, no. Ono je blbý, nebo ono je takhle, ono je blbý, že Silvestra a narozky mám poměrně... Je obojí hodně po sobě, nebo hodně brzo po sobě. Takže nevím, jestli pokud budu mít jeden drunk stream, takže bych... Že potom... Ty vole, popatrně. Já to zase lízle, co? Jak moc jsem to lízl? No jen trochu. Dobře, beru zpátky, zdá se, že se šity můžou poškodit i v autě. No to je... Zas pustil moc brzo, kurva. Musím pustit jen, když se zapne. Ne, jsem to fakt neutralizoval. OK, dobře. Dobře. Nazdar, debile! Tak tam stojí a čumí a netuší, co se děje. Počkejte, teďka jedu turbo. Mezek nic netušit. Dobře. No, o čem jsem to mluvil? Jo, že prostě je Silvestra moje narozky jako po sobě, takže se bojím, že se z jednoho drunk streamu nestihnu zpamatovat a už tady bude druhý, no. No, jako těžko říct. Ježišmarja, to už máme. Už máme půl na půl, no, jsme to zase dneska natáhli, ale ta hra je fakt zábavná. Já si myslím, že v této hře budu dost dlouho. A to prostě z toho prostého důvodu, že mě prostě baví tady jezdit a doručovat. Je to nějakým způsobem satisfying. A nevím jak, nevím proč, ale je to satisfying. Ale musíte, dámy a pánové, ups, teď jsem přijel pana řemeslníka na šestině, jeho hologram. Ale musíte uznat, že jak jsem tam předtím postavil, tam dole u té farmy, jak jsem tam postavil to ten energetický generátor, hnedka vedle toho časodešťovýho, ne filtru, deštníku, takže to je dobrá lokace. Já si možná pro sebe, až tam pojedu příště, vezmu až pojedu příště nahoru k té stanici meteorologické a k té farmě, jak se vezmu sebou víc PCKček a takových lokací postavím víc. Doručit požadovaný náklad. Jo, tady to máš, Kimo. Nevzá Michel, tak nesmíš tak chlastat. Já nechlastám tyho Michel, já nechlastám za stolik. Víš, jsi ten profesionální youtuber, tak tam něco řekněte. Můžu ti říct, Adapry, že mě můžeš oslovovat pane svině. Dobrý, sice jsem to trošku líznul, ale furt to bude na S, ne? No jasný. A já jsem dokonce dostal Legend of Legends. Fakt. Dostal nebo nedostal? No to je fuk. Ježišmarja, pojď mi další hermetický granát, kruci prdel. Jako, Adapry, já ti řeknu, že Xaver měl trošičku otázky, které jsem nečekal. Já jsem spíš čekal, že se bude chtít pokecat o nějaké té politice a tak, a on se prostě spíš zajímal, jako jak řeším YouTube a tak. To jsem nečekal, že jsem neměl úplně nachystané otázky, ale jako jo, myslím, že to jako byl co ve výsledku docela příjemný pokec. Ježíš, co jsem chtěl udělat? Jo. Hermetický granát. Plnou prdel z hermetických granátů. Bych to měl začít možná dávat na charitu. Tačky, ty objednávky. Standardní objednávky, to je toho, je inženýr. 4 kg to si tu uvezu, to je daleko. 6 kg bych mohl uvést ještě. Zkusím. Mrknu na to, já nevím teďka, kolik mám místo v autě, ale jestli se mi tam všechno vejde. Víte, co dělá moje auto? No.
No. Ne, auto už je, auto už je plný. No tak jedem. No a potom asi udělám ještě víc těch otoček a doufám, že mi ta hra potom umožní stavět nějaký vlastní nákladáky, protože už mám jen tenhle ten. A jako já se bojím, když se rozfláká, jo. No mám pot, já mám potom ještě přátelé. Hele. Tady máme kolegy. Jak se jim říká, kolegy kurýry. Potom ještě jeden nákladák, mi zůstal u těch misků, tady je naproti přes řeku, tamhle jak svítí ty světla, nebo tamhle jak je ten bílej barák, to vidíte, počkejte. Nejlepší oslovení je cynický bože, píše mi já, o, to je pěkný, to je, hele, tamhle, přímo tamhle, teďka nad tím autem, jak jsou ty baráky, jak tam mám zaparkovaný ještě jedno auto, ale to je poškozený, ono je to auto misků, já ho tam nechal, protože se vybilo. Ale ono to má auto napájení a po nějaký době se to nabije samo, takže si myslím, že by to už bylo pojízdný. Problém je v tom, že to auto je silně poškozený. Jo, takže... Bohužel se bojím, že už moc dlouho nevydrží. Na druhou stranu jsem ho zaparkoval pod střechou, takže si myslím, že vydrží, že ho nebude poškozovat další časodešť. Uvidíme. No, počkejte, já jsem mě nedíval, kolik mám teďka lajků, 72 tisíc, to je pěkné. Bych potom, no to už dneska asi nebudem stíhat, ale příště bychom si mohli vydat nějaký stavební mise, přátelé. Ono je mimochodem škoda, že ten časodešťovej deštník neopravuje i vozidla. Když neopravuje, třeba na vyšším levelu. Jsem na mohl podívat, už mám cestu kolem. Počkejte. To je ta výběr hudby. A mám pocit, že neopravoval, co? Vylepšit stavbu, ukažte. Chirální krystaly potřebujete. A potřebujete jen kolik? 32? Kolik mám já? No fakt, ty vole, nezlepšuje, no. 60... já mám 69 chirálních krystalů! Dobře, ale jak jim trošku pomůžeme. Dobře, vezmeme tam těch, kolik potřebujete? 32? 32. Tak tady to máte. Forever Antropa píše, škoda, že takovéhle dálnice nejsou u nás. No, já ti nevím, člověče, ty bys chtěl dálnice, u kterých se vznáší takhle jako šutry úplně svobodně po krajnici, ale bys do nich mohl omylem napálit, to bys chtěl, to by se ti líbilo. Dobrý, jdem dál. Chodem, tady je můj generátor, dostal vůbec nějaký lajky, když tak hezky u cesty, nebo nedostal? Nedostal. Jsem smutný. To se dá dělat. No nic, jebnu tam turbo. Čekejte, mě to připomnělo jednu. Teda ten tady má namrdáno tolik lajků. Skoro není fér. No čekejte. Hovno, jestli podívat vůbec, tohle spotřebovává co? Upravit stavbu, to můžu upravovat i já, jo? Hustý. Ale asi předpokládám, hra je jen pro mě. Vylepšit stavbu vylepšovat nemůžu, co? No to je fuk, ale tuším, že... Se tak potom podívám někde online, jaký, kolik to potřebuje matroši, ale myslím, že hlavně kovy. Hlavně kovy to žere tyhle ty stavby, takže já bych si asi příště udělal nějaký stavěcí stream a ještě tady zkusil něco dobudovat. Hej, furt funk parkuje ta červená motorka, jsem tu nechal posledně, no ale... Tak kam zdrháte, člověče, jen jedu kolem, neblbněte. Tak. Tomáš jde spát, tak dobrou noc, Tome, dobrou noc. Tak, provádíme doručení, prosím, vem si všechno. Antilopa píše, že všechno je lepší než ty mrchy u nás. Kick B, well, kick W, to je kick na druhou, ne? Předpokládám. Oh, hey. Nazdar, Injasi.
No, už známe, je to v skvělým stavu, teď mi tam namrdej ty eska. Díky, díky, díky. Zlatý český doručovací ručičky. Ta, další esko, krása. Kej, kukněte, jak si mi zvyšuje, jak se mi to úplně napravo dole zvyšuje, to já jedu 52. Jo, díky bohu za ten blbeček, ničím neotravuje, no. A já teďka jedu do čeho? Do prdele. Pardon, tam už nejedu, ale tady jedu, a to až příště, takže... Beru. Vyvážím. Dobrý, ne, nepotřebuju nic, absolutně nic. A jeb s tím do vozidla, vlastně všechno. Tak, díky bohu za ten nákladák. Mua, miluju ho. Motherfucking miluju ho. Tak, bychom měli tohle a já si ještě mrknu, jestli tady nějaký sdílný náklad, který je potřeba taky dovést do toho jezerního města, jestli mi to vejde. Ne. Počkat, nechci, co? Ne. Jo, tohle. Jezero. Ani nevím, jestli mi to do toho auto ještě všechno vejde. No vejde, výborně. Přátelé. Tak. Máme takové diskutovat. Já tady toho teďka přivezu hodně k ním. Distribuční, ne. Dáme tyhle ty poslední věci a neříkejte mi, že tam už nevejde, budu smutnej. Vejde se to tam, kurva, výborný auto. Yes. A valíme, přátelé, valíme, tyhle. Koukněte, jaký náklad přivezu do toho distribučního města. Dále se... Špatný čudlík. Furt jsem zvyklý z toho Metal Gear Solidu, furt kurva. Tady koukejte, kolik nákladů jim tam přivezu, ty se musí, ty se určitě, tyhle, jestli mě ty vole, tyhle za to nějak brutálně nepochválí, za to, kolik jsem jim toho přivez, tak už fakt nevím. Už fakt nevím. Čekejte. Tady by to chtělo ještě jeden ten most, když se na to tak koukám. Tam má taky námět, ty vole, co dělat příště, hele, uvidíme. To by to tu chtělo možná ještě jeden most, ale bych trošku už parazitoval. Ha! Ale jak si jim to neutralizoval. Vůbec nic neví. Nazdar, kokote. To by si chtěl vykrást autíčko, co? To by si chtěl, blbečku. No, máš smolík. Smolík pacholík, vole. Ale už sem běží blbeček, no smula. Teda ten neutralizátor je fakt super, když jako nutno konstatovat. Ano, už mě ví. Nutno konstatovat, jede to vůbec tak raxna. Nutno konstatovat, že s tím, jak jsou ty auta rychlí a s tím, jak jedu po dálnici, tak prostě nemají šanci, kreténi. Ne. Počkejte, ani nepoznám. Jo, počkat, zelená označuje sprint. Ne. Tak už vůbec nevím, jak... Ty, kolik jim toho vezu, ty vole, byl mi teda dost. Nevím, tady, škoda, že tady fakt nikdy nepoznám na tom autě, jestli to si to furt udržuje ten sprint, a ono je asi pravda, že ten sprint sám od sebe nevypne. Hele, jak to bliká, hele, jak to bliká, kurva. Kurva, ty vole, tohle bude satisfying. To bude tak satisfying, tohoto doručení teďka, ty vole. Něco vám nesu a je toho tolik, že se z toho asi posadete. Prostě na to nemáte dost velký sklad, kolik se vám toho teďka přivez, ty vole. Vidíte to, čumte na to lidi, čumte na to, vole. Tohle bych chtěl, doufám, že to dostanu nějakou trofej, koukněte, kolik jsem toho... To je 6 na jednou. Dobře, já. Ne, Mio, ještě jsem na Brickleberry nekoukal, sorry, ještě ne. To je kurva hodně, motherfucking way more, vole. Jsi to měl říct ještě nahodit v nějakým tom černošským dialektu. A co, motherfucking way more, bitch, nad posexilem. Tak teďka prosím ty, do píči Ačko, se posrali, ne? Já vám dám takový Ačko, až se posrete. Esko, no tak, no proto ty vole, Esko. Já si kurva myslím, Esko, vole, modrá, výborně, modrá, super. Jedem, další dodělávky, jedem, Esko, kurva, poprosím, no. Najbejte to sem, ty eska. Gimme. Oh yeah. This feels good.
Ah, jedno hezko za druhým. Ah, skvělý. Milajky. Ah. Aby mě až tak moc nebere, nějaký ty lajčíky za tu dobře dovedenou prácičku tady, tak. A výborný. 192 nový titul, mistr přepravce. Takže jsem lepší než Anakin. Jsem mistr. On si sice dostal do rady Jediů, ale není mistr. Naser si ty pískovče jeden, ha, Anakine? Taková jsi šlama, jsi počně takhle malinkatej. Jediné, co jsi zmohl, že jsi zabil nějaký děcka, ty vole, a nahodil trapnou balící hlášku o písku, vole, Anakine, vole. Jo, hele, jediný, proč po tobě padne Riela, protože je to jasná deviantka a pedofilka, jo, prostě je očividně na mladší, to z toho úplně je cítit z toho Star Wars, prostě, že je to pedofilka, jinak by od tebe nešla ty rozmazlený děcko, takže jako fuck off, Anakine, fuck the fucking off. No, vlastně můžu nechat tady to fáro, že jo. Není to sice ideálně zaparkovaný, ale je to jedno. Tak, standardní objednávky, co tady, tyhle, toho mají zase hodně. Přemýšlím, že si dáme příště možná odpočet nějakou od objednávek a dáme si čistě konstrukční epizodu. Ale k tomu se dostaneme. A tady budeme mít možná nějakou animačku. Jdem tam. Lanacio, hele. Darth Vader, a.k.a. Anakin, to je spadl ze skály, nebo spadl na skálu při pokusu zabít Obi-Wana, protože si neuvědomil, že má high ground, to byl pád všech pádů. A co to byl ten pád na Korusanu, tak tam padal z toho auta, to bylo taky pád všech pádů. Tak co bude nakákat animace? Nebude. Krevní vak. No, teda já odpočívám tím, že daruju krev, no. Aktivovat terminál. Co pak tady je pěknýho? Mě zajímají objednávky pošta, mě zajímá pošta hlavně. Ty vole, já mám takových nepřečtených e-mailů. Kolik toho je? Očkejte, to je nějaký strašný číslo tady. Jak si to projedeme? Hoď se do pohody s pivem Timefall Porter. Jo, pivíčko. Pravý český pivíčko. Sami jako vždycky děkuji. Poslal jsem ti trochu piva Timefall Porter. Nejlepšího piva pro nejrychlejšího pošťáka Burgess. Takže je to český pivo. 100% prostě. Jakmile je to nejlepší pivo, je to český pivo. Doufám, že ti to po těžkém dnu přinese tolik potřebnou úlevu. Budu na tebe čekat v tém pokoji, užij si ho. No, český pivíčko. Ale jo, bude to v plechovce od Monstru, ne? Ty vole. Každé je to v mém pokoji, to pivíčko. Se schválně podívám. No je tady fakt pivo, ty vole, ukažte to. To já se posadu, tady je fakt pivo. No je pivo. Kam jste dali toho monstra, vole? A to je určitě taky nějaký product placement, ne? To možná vyrobili speciálně k tomu. A tak je tam kurva stejná animačka. Jako dobře, když vychlem teda takhle pivo, tak to pochopím, jo? Jako hodně chlapů v hospodě se tady takhle prostě takhle otevře klapku a vlije do sebe ten půl litr na jedno, aniž bys to vychutnali. Prostě, že chtějí dát těch 18 kousků denně, tak... Takovej, jak se jmenuje, babula, taky by ti huba neupadla, kdyby jsi řekl pan, tak jako ten těch 18 kousků denně dá, že jo, o tom žádná, ale myslel jsem, že sám zase takovej, teda paranormen zase takovej pivař není. Jo, ale z mnohem větší výšky Lenacio spadl, to se nadsčítá. Čekajte, ta pošta mě zajímá. Pošta, nejlepší nápoj všech dob, díky samem. Určitě máš za sebou další dlouhý den na cestě. Víš, co utěšuje mysl těla a duši po dlouhé pracovní? Krás, ty vole, tady jede product placement, tady je 100%, že to pivo někde prodávají, protože tady je product placement úplně natvrdo. Konečně se nám podařilo uvařit první várku piva. Znáš Porter? Porter je anglický, ale... který se vyrábí od 18. století, no furt lepší než to vaše zasraný americký pivo, který co jim já chutná jako napíněný chcánky. Měli ho v oblibě kurýři, kteří přepravovali náklady po Temži. O, tu ten název, a co se druhé části na to týká, tu ti jistě vysvětlovat nemusím. K výrobě používáme to tu nejlepší a pod časodeštěm nejrychleji rostoucí pšenici. No to je vlastně docela výhoda, ten časodešť pro pěstování, když si prdel, pro pěstování toho obilí, že to vyroste rychle, to člověk má třeba 10 sklizní za rok, to je super.
Takže, pane legendární kurýre, co se hodí do pohody a užít si půl litr nevšídního moku? A nemyslí si, že tohle je konec, než se naděješ, budeme péct chleba a pizzu, stačí počkat, ty vole. Ještě z vás dostanu hlad. Vylepšení meteorologické stanice. Já vlastně ani technicky za to nejsem součástí hlavního personálu, patřím k lékařům, taky měl červený hazmat mimochodem. Se mě přidělili, abych dohlédl na naši základní posádku, abych dohlédl na to, že zůstane duševně v pořádku. A později mě umluvili k tomu, abych také prováděl doručování. Co na plat? Než jsme se stali součástí chirální sítě, tohle místo bylo meteorologickou stanicí jen na papíře. Shromažďovali jsme sice údaje o počasí a jenom o úpoze malé oblasti a navíc jsme je nebyli schopni s nikým sdílet. Před přílivem kolem planety obíhal bezpočet meteorologických satelitů, které sledovaly každý pohyb mraků. Měřili každý poryv větru. S takovým množstvím dat se předpovědi vyrábí snadno. My máme ale jiné podmínky. Nemáme dokonalý přehled o celé situaci. Cupid síť nám dávají ty nejlepší možnosti, jaké jsou za dané situace k dispozici. Když teď můžeme dávat dohromady údaje z celé oblasti, dokážeme vytvářet ucelenější modely. To nám dává daleko lepší šanci přesně sledovat fluktuace v úrovni chrália. Wow. Tady mi hrozně chybí, aby to bylo... Vele, tady tohle Kojima nevychytal, tady tyhle ty věci by měly být nějaký přehrávací pásce, jako to bylo v Metal Gear Solid 5, aby člověk, který kurva furt někam tahá ty zásilky, si tyhle ty vzkazy přehrál do uší, to by bylo výborný. Proč to takhle není, nevím a považuji to za zásadní nedostatek tyhle té hry. To je fakt na hovno, lidi. Michel mizí na obchůzku, ona dělá zdravotní sestřičku, víte co. Kromě toho můžeme posílat předpovědi do počasí do všech měst, do všech úkrytů, preperů a do všech zařízení bridges v síti. Teď děláme něco, co je doopravdy užitečné. Jsme tvými velkými dlužníky sami, no jasný. Postav cesty, postavíš Ameriku. A to je pan Střešina. Vidím, že doručovací boti jsou zase v akci. To asi znamená, že se silnice začínají zlepšovat. Kdysi dávno do celou zemi probíhaly samé dálnice a silnice. Jedné z nich lidé říkali matka cest. Ty vole, Kojima zase jede tu matku, ale. Big Mama. Táhlo se až úplně na západ a lidé se na ní snažili dostihnout své sny. Tomu se říká extáze, ne? Té matce cesty, vole. Stačí rekonstruovat cesty a rekonstruuje se i sen. Je to tak? Ta stará americká klasika, ta víra, že úspěch a prosperitu mají všichni na dosah ruky. Ani hovno. Nechci znít jako Sovět, ale to jsme viděli. No já možná nejsem tím největším zastáncem UCA a plánu na obnovení země, ale jestli se ti nakonec podaří rozjet, tak si... Na tebe připiju, na to se můžeš spolehnout. Ty vole, já vím, ty tu dálnici jsem tady mrdal pár dílů, pokud si díváte na YouTubeku zpátky, vlastně pár streamů zpátky, ty vole. Hejbní kostou samé lidi už nebaví čekat. Jak je poslední dobou hodnocena tvá práce samé? Nemůže to být lehké být nejlepší ve všech kategoriích, množství nákladů, objem nákladů, přemostění a tak dále, abych to nezvládl. Hned bych hodil ručník do linku, ale dám ti jednu radu. Soustředit se na rychlost. Beru samý SK, vole, ty trapná napodobení Nokienu Reevese, vole. Beru samý SK, vole. No dobře. Čum ty na něj, to je jasná napodobení na Kienu Reevese. Jen ty krásný lásky nemá. To je konec konců při dodávkách to nejdůležitější, bych měl nahodit nějaký last. To je konec konců při dodávkách nejdůležitější, ale jaký vylepšit, to je otázka. Tohle už asi víš, ale kdyby náhodou, nejjednodušší způsob, jak zrychlit, je zvolit tu nejkratší cestu. Trasu, pardon. Pokud samozřejmě není v dané oblasti nějaká, do prdle to ani nebudu číst, to se nevyplatí. Díky za doručení kurzních botů, Šame. Příště měl namířeno na časodešťovou farmu, nevím, co si slyší, ale pej tam a říj pivo, jsem ti dovez, kurva, dej pokoj. Boti jsou tady, ale je tak správně? Same, Šame, ten bot, kterého si nám přinesl, je skutečné veledílo. Bere v potaz úplně všechno typ zboží a terén a vypočítává vždycky tu nejrychlejší trasu. No jasně, a pak to doručí dostane skurvený C-čko, hovado. A pokud naráží na VV, není třeba se bát odhmotnění, když se nám podaří tomu botovi vysvětlit, tak mešci fungují, možná dokáže
předvídat jejich pohyby a vyhnout se jim. To by znamenalo, že veškerá rizika, která musí podstupovat ličtí kurýři, tedy nebezpečí, kterým čelíš každý den, by se stala minulostí. No jasně, a v jakým stavu to ty boti doručí, ty amatéři. Pitomí plechovky, který neumí doručovat zboží, to je jak Česká pošta, to je horší možná, než ty boti to doručili aspoň rychlejc. Možná už nebude nutné, abyš riskoval život. Je čas začít plánovat jednoduchý život. Co myslíš? Ale přemýšlím, abych to neměl s těma akcentama tak přehánět. Přemýšlím, jestli je dobré nechat všechno na botech. Nebylo by snad původní příčinou do bla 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 bla. Mám auto, takže jebat. Mistři, hrdinové nebo ničemové? Ahoj Samé, jak se ti daří s tou bolou? Už jsi ji použil? Ty vole, použil jsem ji na opakovaně likvidace. Poslyš, co jsme spolu mluvili naposledy? Dostal jsem pár nápadů na nová udělátka. No, a díky chrání síti mohu snadno sdílet tvá data a vyrábět prakticky kdekoliv. Vlastně bych tě někdy rád poprosil, abys pro mě moje vynálezy vyzkoušela. To je tvém zájmu. Možná se ti budou hodit proti meskům a dalším šílencům, na které narazíš. Ale pokud se budeš pouštět do boje, nezapomeň, že mesci bývali stejně jako ty. Když svět šel ke všem čertům, pracovali jako kurýři. Snažili se pomáhat uprostřed toho chaosu a zmatku ostatním lidem. Kdyby jim nepřeskočilo, byli by oslavováni jako hrdinové. Aspoň to si většina lidí myslí, a to včetně mě. Ale možná to nebude tak prosté. Možná začínali jako pašeráci a proto dokáží projet tím nejtěžším terénem. Jako já taky, kurva. To je zase vedro. Tyhle lidi. No, něco mi říká, že nejsou v srdci zase takový altruisté. Teď už tomu ale na klub nepřijdeme. Každopádně jsem rozdál sem ti ty hematické granáty a krevní vaky, co si přinesl mezi místní kurýry. Jestli fungují, jak se říká, jak budou mít větší, naši lidé větší, a prostě VVčku. Letající hovna budou snad nic likvidovat. Jo, Jirko, asi došel budget na ty nahrávky, to mě vzala sere. Lanacia píše, no, americké silnice a jejich ubohá infrastruktura je problémem, proč je USA kompletně přeautovaná bez dostatku MHD a vlakové dopravy. Je to docela, no tak oni to musí teďka rekonstruovat, protože ty jejich dálnice jsou docela starý, že jo. Berserker píše, streamer rovná se alkoholik, Pegasa piješ, Pegasa nepiju, vůbec jako pivo moc nevyhledávám. Když se jednou za x let navštívím Brno, můžeme, co jsem to udělal, kruci. Můžeme si dodat, no tak třeba si půjdeme někam sednout. Tak si kup žvíkačky značky Pedro, jebat Pedra, teda nedoslova, prosím. Ježišmarja, Evo Devo jednotky, co to je? Píše inženýr. Čekejte, inženýr. Chtěl nahodit nějaký ten intožský hlas. Vím, že to nemůže být snadné, být... Ne, počkej, to není intošský hlas, to je spíše retardovaný hlas, to musím říct nějak jinak. Vím, že to nemůže... Ty vole, počkejte, jaký hlas by měl mít inženýr, na něj podívám. Počkejte, to bych měl... Aha, tady nemám brýle, kruci. Moment, tak si představ si, že jsi inženýr a... Vím, že to nemůže... Ne, to je zase moc stařešina. Jaký hlas... Počkejte, co čtu jiná záměrně, sakra. Počkejte, ty jo. Jak to bych chtěl nějaký specifický hlas tady. Vím, že to nemůže být snadné být tam venku samé, ale potřebujeme, abys zůstal silný. Začal jsem s několika experimenty s Evu Devu jednotkou, kterou si mi přineslo. Zatím to jde docela dobře. Nejsem úplně ve fázi, kdybych mohl dokonale znovu vytvářet činity, ale domnívám se, že je to jen proto, že pokrytí chrání sítí je stále omezené. Čím více mi se do sítě zapojit, tím lepší budou mé výsledky. Tím jsem si jist. V každém případě budu Bridges podávat pravidelné zprávy o mém postupu a můžu se spojnout, že ve své práci nepolevím. Mimochodem, v poslední době jsem se trošku více zajímal o odradek. Lidé mají dnes tendenci spojovat je s PP, nebo je považovat za detektory VV. To je prdelec, má Kojima s těma písmenama, tak Stan Lee, ten má tak, nebo obecně Marvel Comics, jak prostě
jména a příjmení začínají na stejný písmena. Hrozný. Ale původně byly navrženy jako víceúčelové skenery pro detekci lidí a různých objektů. Zdá se, že v průběhu let prošly několika změnami. Jak se zdá, tak mnoho původních prvků, blablabla, jedná se vlastně, já už nemůžu, sorry lidi. Já mám prostě nějaký keci. Státy jsou sračka, ale... To je, kolik těch e-mailů tady kurva je. Kurva lidi, tohle by bylo tak důležité. Podle odestilatele. Kurva lidi, kdyby fakt, já to nechápu, proč by tohleto nešlo nahrát na ty zasraný pásky? Co je přemostění, kurva? Hodnocení kurva, počkat. A toto jsem já. Celkový počet lajků. 105, tady jsou lidi lepší než já. A za různé mám málo bodů. Za různé mám málo bodů, ani nevím, jak se to sbírá. Statistiky doručování. Víte, že ani nevím, jak se sbírá to skóre? Tady fakt je krát hudba, je velká škoda, že tady nesu nějaký audio. Audio zastávky, počkejte, rozhovory. Die Hard Man. Tady je spousta dat a ačkoliv jsou to rozhovory, tak to nejde nějak přehrát, to je docela škoda. Záznam, tady jsou ty paměťové čipy. Ježiš. Roboti. Motorka od Hondy, ty vole, to je fakt, počkejte, tam jsem něco viděl, tam bylo hovno. Hele, to znám z YouTube, Loader, to znám ten obrázek, jasně. Mia nás opouští, tak dobrou noc. No nic, přátelé, já to vidím tak, že samíka propustíme.